Před 3 lety, 7 měsíci a 14 dny jsme touto dobou přistáli na letišti JF Kennedy v New Yorku. Já, můj táta a ještě naši 2 kamarádi. A jak už je zvykem, tak jsem odtamtud natočil vlog. Na ten jsem ale pak tak nějak zapomněl a ztratil jsem chuť ho sestříhat a nějak se k němu vracet. Takže jen tak ležel a čekal, co se s ním stane. No a teďka o Vánocích roku 2025 jsem si říkal, že bych to video mohl sestříhat, když byly ty vánoční prázdniny a já jsem na to měl čas. Tak jsem si říkal, že bych to zároveň mohl dát svému tátovi i jako takový dárek k Vánocům za to, že mě do toho New Yorku vlastně tenkrát vzal. Takže video jsem sestříhal, vlog je hotový a já vám přeju příjemné sledování a užijte si naše zážitky v New Yorku. Vítám vás u tohle vlogu. My jsme právě teďka v New Yorku, budeme tady teďka týden, takže vám teď samozřejmě natočím vlog. Já jsem se hrozně moc těšil, takže doufám, že to bude super. My jsme teda přímo v New Yorku, jsme v Jersey City, což je takové město přes řeku od New Yorku. Včera jsme sem přiletěli, letěli jsme teda z Prahy do Varšavy a z Varšavy jsme letěli do New Yorku, což je takový město kousek od New Yorku. No a každý ráno se vlastně budeme do New Yorku dopravovat autobusem, na který teďka zrovna čekáme, takže se vám za chvilku ozvu z New Yorku. Můžete vidět, to je totálně moc reklam. No a teďka už jsme v centru a je to tady hodně hustý. Super to je. Teďka jdeme do tohle muzea mozkových figurín Madame Tussauds. Teďka jsme na 67. patře, ale je vyhlídka. Tam je vidět i Empire State Building. Co máme?
jsme tady v tom Apple Store, jak jsem tady pustil svůj vlog z Madeiry, tak snad Nějaké video. Je tady druhý den, no a teďka dopoledne pojedeme lodí kolem Manhattanu a potom půjdeme na takovou vojenskou loď, kde měly být zaparkovaný starý letadla, Concorde a tak no. Na té lodi, tady jsou všude takové sedačky a teďka tady pojedeme oběd. Most of those immigrants, people cross-sent into America through the great seaport of New York. That was the Tady v New Yorku mají takové parkoviště, kde můžete takhle parkovat. Tady mají takovéhle umění. Se spoustu baráky jsou všude takhle pytle s odpadkama, ale jakože není to všude, je to jenom někde. A tady někdo parkuje svoje obrněné auto. Tak do té letadlové lodi nakonec nejdeme, protože na té lodi je raketoplán, který je v takovém hangáru, ale dneska ten hangár je zavřený. No a ten raketoplán jsme chtěli vidět, a takže tam půjdeme jiný den, když to je dneska zavřený. No a místo toho půjdeme na takovou další vyhlídku, která se jmenuje The Edge a už mají kousek od toho, tak snad to bude hustý. Tak tohle je ten mrakodrap s tím balkonkem, kam teďka pojedeme asi těch 100 pater nahoru a budeme mít krásný výhled na New York. Jo a jinak ten mrakodrap má asi 400 metrů, takže to je fakt velký. Už jsme vyjeli 100 pater a tady to už je ten balkonek, o kterém jsem mluvil. A ten výhled, tady je tady dost tuštej. Vypadá pohled ze 400 metrů skoro, no asi z 360. Právě jsme lodí dojeli asi k takovému největšímu symbolu Ameriky, no a to je Socha svobody. Teďka se tam kolem ní půjdeme projít, to ještě jsem teďka u nějakého muzea, kam se potom taky budeme podívat, ale nejdřív se nám podívat na tu sochu.
Tohle je nejvyšší budova v Americe a tady jak jsou tady ty bazénky, tak tam dřív stály dvojčata. Tam v dálce je ještě druhý bazének a tady to je jako památka na to. No a teďka jdeme na vyhlídku do tohle mrakodrapu. Jo, teď to je nejlepší zatím, že? Teďka jsme vyjeli 102 pater výtahem, který jel 37 km za hodinu. A tady máme krásný výhled z 500 metrů. Máme si Socha Svobody, kde už jsme dneska byli. A tady je takhle si výhled. Není to jak to The Edge, že jako nejsme na takovém balkonku, ale je to taky dobrý. I dole jdou trošku vidět ty památníky po dvojčatech, tady je ještě ten druhý. Tam v dálce jde vidět to The Edge, kde jsme byli včera. A takhle tady je ještě výhled na Jersey City a tamhle někde bydlíme. Teďka jsme se byli na chvilku projít v Central Parku, ale jenom na chvilku, protože zítra si půjčíme kola a půjdeme se nám projet. No a teďka půjdeme na tu vojenskou letadlovou loď, na kterou jsme měli jít už druhý den. Tak už jsme tady u té lodi. Tady je ještě taková ponorka, do které se teďka půjdeme podívat. Pak se půjdeme tam podívat tomu Concordu a pak půjdeme na tu samotnou loď. Tohle je ta celá ponorka, do které se můžeme jít podívat dovnitř.
Tohle je Empire State Building a tam jdeme teďka na vyhlídku. A snad ta vyhlídka to bude za něco stát, protože každou chvilku asi začne pršet. Právě jsme v 86. patře, kde je venkovní vyhlídka. Prší tady a je tady pěkně zataženě. Tohle je přírodovědný muzeum, do kterého teďka jdeme a je tady vedle Central Parku. Teďka jsme byli v tom muzeu a jdeme si teďka vyzvednout kola, na kterých se budeme projet. Tak kola už jsme vrátili, měli jsme půjčený asi necelý 4 hodiny. Projeli jsme se hezky Central Park a už máme prozkoumaný. V tomhle stánku mají prej podle hodnocení nejlepší hotdogy v New Yorku, takže sám teďka jdeme jeden dát. Tak tohle je ten hotdog a ten pán mi k tomu dal zdarma ještě tady to pití. Tady v McDonaldu jsem se dneska objednal k večeři tady 20 cukrů, nějaký pepříky a tady ještě sůl. Všechno mě stálo $0 a je to dobrý. Dneska už je bohužel náš poslední den, zítra už odlítáme. No a Medicametrem pojedeme do Brooklynu, kde se půjdeme podívat na Coney Island, což je taková pláž a takový velký zábavný park v Brooklynu. No a potom se asi půjdeme projít po Brooklynském mostu a možná se koukneme trošku i po Brooklynu.
právě jdeme po Brooklynském mostu. Tohleto, to je on. Tady je spoustu lidí a procházíme se tady. Tohle to je Manhattanský most a tady už je Brooklyn. Tady je takhle celý Manhattan, tam je Empire State Building. Tady je nejvyšší budova. No a dojdeme asi až do Brooklynu, protože už je kousek. My jsme teda už jednou dneska v Brooklynu byli na Coney Islandu, což je ten zábavní park. Tohleto je barák, ve kterém jsem ubytovaný. Vevnitř je moc pěkný, takže vám o tom teďka udělám room tour. Jinak už je asi 9 hodin ráno a už budeme muset za chvilku odjíždět na letiště a pak už zpátky do Česka. Teda už úplně nahoře, tak tady jdu dovnitř. A má to 5 pater, tady to je první a jdu až nahoru. A tady to už jsou dveře do našeho bytu. Tak tady je chodba, tady je kuchyně, obývá, ložnice, tady kuchyňka, tady máme koupelnu, hezky s výhledem, máme okýnko tady. A tady je pak ještě další ložnice. Taky takhle hezky s výhledem na městečko. A to je pěkný. Líbilo se nám tady. This is the Jamaica train, stopping at all.